Ahoj, dobrý den. Já jsem Zdeňka Šípstaňková a píšu blog Děti jsou taky lidi a taky už 8 let jsem součástí iniciativy Svoboda učení CZ. A kromě toho ještě natáčíme s kolegama z Full Art Studia film Svobodné děti, dokument o rodičích a dětech na cestě k dobrovolnému vzdělávání. A protože do toho filmu se nevejde úplně všechno a protože nemůžeme jezdit po celém světě natáčet, tak kromě toho bych chtěla dělat rozhovory s lidma, kteří jdou nějakou svobodnou cestou, zejména ve vzdělávání. A proto tady mám dneska Elišku, která s dětma a s mužem odcestovala na Nový Zéland. Mm-hmm. A tím důvodem bylo, pokud vím, to, že v Česku není unschooling legální. Takže jste utekli na Nový Zéland. Ano, před, tak to byl hlavní důvod. Před českýma zákonama. Já tě nechám, abys třeba se představila trošku sama, sebe, muže, děti, cokoliv, jakkoliv chceš o vás říct, tak budu ráda. S manželem máme teď už 4 děti. Utíkali jsme se 3. Jsou jim 17, 14, 10 a 3. Ten nejmladší se narodil tady. Aha. Jsme tady 4,5 roku. Aha. A Velíkovi jsou 3,5. A já jsem asi profesionální matka v vlastnosti. No, už vlastně, co byl ten nejstarší, se narodil, tak jsem ještě jako dělala nějaký brigády, ale pak jsem to jako vzdala. Zůstala jsem s nima doma. A manžel nebo partner? Manžel dělá ve stavebnictví už prostě přes 20 let a hledali jsme zemi, kde se může uplatnit. Jo? Kde prostě je nějaká možnost, že se uplatní, a tady to město, ve kterém bydlíme, tak vlastně byla největší možnost, že získá práci. Mm-hmm. Takže po těch 4,5 let začínal jako carpenter, to je truhlář. No a teď už je na své pozici stavby vedoucího. Takže, takže to vypadá, že bychom snad příští rok mohli dostat trvalý pobyt. A ten nejstarší, nebo kolik těch dětí chodilo do školy v Česku? A Oliver nejstarší, tak ten chodil 5 let do školy. A Barnabáš, ten chodil rok a půl. Vlastně kvůli němu jsme začali domácí školu. Uh-huh. A něco se stalo, že vás to přesvědčilo? Nebo... Tak ono to byl postup, že jo. Začínali jsme klasickou školkou, pak toho druhého už jsem do té klasické školky samozřejmě rád nechtěla po těch zkušenostech různých, zajímavých, takže šel do Montessori školky, pak měl nastoupit do Montessori školy, ale tam mi řekli, že nějak jakože není sociálně na to vyzrálej. Že jako pro ně bylo divný, že nechce mluvit s cizíma lidma, že jo. Tak jsme našli jenom Montessori školu, tam si ho paní učitelka nechala na dopoledne, říká, já jsem neměla žádný problém, je to skvělý kluk, prostě je skvělý. No a když to tam ten nejstarší uviděl, říká, no tak já taky chci chodit do této školy, kde si budu moc hrát, že jo. No takže začali chodit tam oba dva. No, jenomže po roce a půl tam začaly nějaký čachry a na paní učitelku začal tlačit ředitel a začalo se to celý sypat a Barney začal prostě chodit s pláčem. Že jo? No a ještě předtím jsem v podstatě narazila na svobodu učení, začala jsem číst ty články a říkám si, no to je ono, to je úžasný, jenomže tenkrát byli spokojený, že jo. Jenomže pak už nebyli spokojený, teda respektive začal Barney, takže jsem si říkala, no, tak já ho budu muset jít domů a učit ho. Udělat ze sebe tu učitelku. Říkám, no to je bezvadný, co budeme dělat. No, tak jsem teda jako jsem si říkala, domů to jako nepůjde. Já prostě nemůžu být učitelka. Jo, protože vím, že bych prostě ho tlačila stejně, jako ho tlačí ta učitelka v té škole. No tak jsme si řekli, no tak asi budeme muset teda někam jet. Když to tady nejde, tak jsem mu řekla, teda já tě vezmu domů, ale než prostě odjedeme, tak mi musíš slíbit, že se budeš trošku učit do té školy, aby jsme prostě při tom přeskoušení něco ukázali.
což se ne tak úplně povedlo, protože Barney opravdu s cizíma lidma nemluví. Mm-hmm. Takže jsme vždycky přijeli na přeskoušení a on celou dobu mlčel. Mm-hmm. Takže naštěstí, co nás zachránilo, byly ty portfolia, kde jsme prostě, já jsem odkecala to, co on dělal celý ten půl rok. Mm-hmm. Přitom předtím při zkoušení, kdy už jsme jako skoro měli zabalíno, tak už se jim to zdálo divný. Takže jsme to měli tak jako akorát před tím odjezdem. No. A Oli vlastně končil pátou třídu a byla to, ta Montessori byla jenom prvních pět let. Takže aha, jsme přemýšleli, co dál, že? Jestli teda chce jít do další Montessori, nebo chce jít do normální školy, nebo chce zůstat s Barneym doma. No tak přemýšlel v podstatě půl roku, přemýšlel a pak říkal, no tak já teda zůstanu doma. No. Já zůstanu doma, no a dneska vlastně poslední tři roky je za to strašně vděčnej a strašně se jakoby změnil a mluví o sobě. Jako, ne jako o dítěti, on vždycky říká, já nejsem dítě, já jsem člověk. No a když jsem brala Barneyho domů, tak jsem v podstatě vzala i malou ze školky. Ona to taky chodila na Montessori, měla to tam ráda, ale prostě vždycky v poledne, když měli ty děti jít spát, tak prostě byla strašně jako smutná, že mě tam nemá, takže my stejně každý den volali, že to jako mám přijet. Tak jsem s ní tam ještě 2 hodiny byla a pak jsme jeli domů. Takže já jsem stejně v podstatě, i když jsem měla jako být v práci nebo dělat nějakou tu brigádu, tak jsem nic neudělala. Takže jsem vzala i jí domů, jenomže ona jediná je extrovert, náš jediný extrovert v celé rodině a prostě ten kontakt potřebovala, takže jsem našla lesní školku, jenomže tam zase nechtěla chodit sama, takže jsme vzala jsem všechny děti, dělali jsme tam dobrovolníky a ona tam byla jakoby, za to, že my děláme dobrovolníky, tak ona tam byla zadarmo. Jo, takže tak, no. Jo. A neuvažovali jste tehdy o tom, že by děti chodily do nějaké školy, která se říká třeba svobodná, nebo tehdy ještě takový nebyly? No právě, že takový ještě nebyly. Začaly vznikat jako alternativní školy, je tam spousta. To je, na Zélandu je to úplně jinak. Jo? Tady alternativní školy skoro nejsou. A ty, co prostě nemají tu možnost ty děti tam nechat, prostě chtějí je mít doma, tak je prostě berou domů. Jo? Protože my jsme třeba ve městě, který má, já nevím, 500 000 maximálně. Uh-huh. A tady jsou asi 4 alternativní školy. Uh-huh. Jo, z toho 2 jsou jenom první stupeň. Uh-huh. No a v Čechách byly v podstatě Montessori a pak nějaký takový ty komunitní, že jo, uh-huh, který si zakládali ty rodiče. Mám dojem, že vznikla SCIO škola. No a jinak nic, že jo. Uh-huh. Možná, kdybych byla v té situaci, že bych přemýšlela o tom, že bych je dala ještě někam jinam, ale tenkrát. Dneska už ne. Dneska už ne. Už jsme si prošli i tím, že dvakrát Lily opravdu hledala ty kamarády a byla z toho strašně smutná. A chtěla jít tady do té jedné právě svobodné školy, která je snad jediná na Zélandu. A no a pak si našla kamarády a řekla, já už tam vlastně jako nechci. Protože i když je to svobodná škola, tak pak oni stejně ty děti jdou z té 6. nebo 5. třídy, že jo, nebo kdy, tak prostě jdou do na normální školu, že jo. Aha. No. Jo, a na tom přeskoušení, tam jste neuvažovali o změně školy, která by byla nějak přátelštější? No, já si myslím, že tenkrát toho taky moc nebylo, jako. Že dneska, jak to sledují to ty český fóra, že prostě to, jak v Čechách stoupá počet těch domškoláků a unschoolerů, tak tady v podstatě taky, když jsme sem přijeli, tak vzniklo jakoby unschooling to naše město a na tom prvním setkání, kam jsme přišli, tak prostě bylo 10 lidí, jo. A dneska, asi před rokem, 2 maminky taky takový akční jako ty, tak založili jako vy setkávání, setkáváme se jednou týdně. Teď jsme měli první kemp víkendový, jo, a bylo tam 26 rodin. Jo, když si veme, že mají v průměru 2 děti, tak prostě nás tam bylo 100, že jo. Super. A jak jsou starý ty děti? Protože já vím, že jako strašná spousta lidí je pro svobodné vzdělávání, dokud jsou ty děti malinký, že jo? Tak jako všichni chápou, ale pak jo, začne prostě 10. rok a rodiče znervozněj. Jo, to mi říkal taky Dominik teďka na tom posledním víkendu, že tam opravdu bylo hodně dětí, který ty rodiče ještě o tom jako přemýšlej.
že o tom přemýšleli, že ty malinký, že jsou ty děti malinký, ale my už máme tu prostě tu skupinu okolo sebe, teda Lily má okolo sebe tu skupinu, kde prostě v tom jejím věku je 10, takže od těch 8 prostě do 13 je tam třeba 30 dětí. Jo, ty z těch starších, jako je Barney a Olí, to zase ne. Jo, ale v této 10letý skupině tam už jich je jako hodně. Hmm. A jak jste vybírali, kam teda uprchnete? Proč to Nový Zéland? Nový Zéland proto, protože my jsme tady byli s Dominikem na svatební cestě a na working holiday 3/4 roku, takže jsme to znali, to prostředí. Měli jsme tady nějaký známý, věděli jsme, jak se tady žije a něco málo o té zemi. No a hledali jsme samozřejmě anglicky mluvící zemi, protože s našima jazykovýma znalostmi jsme asi další jazyk fakt nedali. Děti nepočítám, to je to jedno, že jo, ty se naučí všechno. A co jsem to ještě chtěla říct? Jazyk, země, kde je unschooling možný, což to prostě skrouhneš na pár zemí, že jo. No a prostě takový jako víc pohodová země. Ne žádnej krysí závod, že jo, prostě jasně. Víc jako na pohodu, no. Což Zéland splňuje trošku. A jak je to na Zélandu legislativně teda? Když říkáš, že unschooling je tam legální. Jo, v Čechách musíš být zapsaná ve škole. Tady se zapisuješ na ministerstvo, vyplníš exemption, výjimku, což pro nás teda nebylo dost jednoduchý, protože to byl šílený elaborát. A já jsem si tak bláhově, sluníčkově myslela, že to prostě vypíšu a hele, my se máme rádi a budu to dělat takhle a takhle, že jo. Což jako nevyšlo. Protože když jsme přijeli, tak jsme potkali takovou hippie rodinku a říkali, to je v pohodě. A sluníčkovi mi říkala, to je v pohodě, něco tam napíšeš a oni ti to dají. Jasně, jak jsem to napsala, ještě s mojí lámanou angličtinou, že jo, poslala a tak si nás poslali, pozvali na kobereček. Tady z místní pobočky ministerstva, jo. A ty tam přišly dvě úči, ale vyloženě, jako. A říkali, no tak helejte, vy jako neumíte moc anglicky. To jako není dobrý. To byste se jako nezapojili do té komunity. A ty děti to potřebují se zapojit do té komunity a potřebují to socializaci. A tak my jsme tam tak jako trošku vypleskle seděli a říkám, tak my už půjdeme a my to teda nějak jako domyslíme. Tak jsme přemýšleli, tak jsem se ptala prostě na tady těch různých asociacích domskoláckých, jako co máme dělat, jestli by nás někdo nepodpořil, nepomohl s tím, tak se ozvali. Ta jedna paní mi pomáhala, ale furt to jako nešlo. Furt měli nějaký prostě připomínky a furt jsme to opravovali a furt nic. A táhlo se to, jako opravdu jsme, celý ten proces trval skoro 2 roky, jako jo, než jsme to dostali. A stála nás to dost nervů. Ale nestalo se to jenom nám, stává se to i kivákům, jako místním. Jo. A pak nám teda pomáhala tahle paní, pak teda mi řekla, že teda asi budeme muset napsat novou výjimku, že tuhle tu máme jako zrušit, napsat novou. A že mezi tím budeme muset dát ty děti do té školy. Tak jsem teda jako to nějak jako obrečela a začala jsem teda hledat ty alternativní školy, kam bych je jako šoupla. No ale pak jsem se nějak dobře vyspala, říkám si ne. My jsme se prostě přijeli, aby ty děti do té školy nemohly. Tak jsem kontaktovala dalšího člověka z té jakoby celonárodní asociace, která pomáhá právě při těchto těch problémech. Tak se ty dvě dali dohromady a teď to celý řešili. Takže řekli, jo, stopneme to, ale zase podle nějakého práva, vy ty děti dávat do školy nemusíte. Když jakoby vypisujete novou tu žádost, tak nemusíte. Takže oni nás z toho ministerstva hned udali na inspekci, školní inspekci, tak od tam tuď nám volal pán. Nějaký Dominik s ním mluvil několikrát, strašně milej prej byl. A říká, no tak pošlete je někam? A my říkáme, ne, nepošleme, prej nemusíme. Aha, no tak dobře, tak až je někam pošlete nebo nepošlete, nějak se to vyřeší, tak mi zase zavolejte. Tak s ním Dominik párkrát vždycky říkal, ne, ještě ne. Protože napsat ten elaborát, já si myslím, že to mělo snad třeba jako 20 stránek. Jo. Aha, takže to taky pro každý... je jednodušší. Není, no. 20 stránek o tom, jak budeš učit, jaký budeš používat zdroje, jaký budeš dělat projekty, různé věci. Teď ještě prostě některé ty části toho musí být každý jinak pro to, každý dítě. Mhm.
takže to nemůžeš jako ošmahnout. No, tak no, když jsme to... Promiň. No, povídej. Je to jako jediný dokument, který ty potřebuješ sepsat a pak už máš klid? Jo. Na furt. A už tě nikdo nekdy. Na furt může přijít ta školní inspekce. Může, máš si jako schovávat nějaký třeba fotky nebo práce nebo tak. Mm-hmm. Ale oni mají prej tolik práce, že to jako moc nedělají. Mm-hmm. Že co jsem takhle četla nějaký diskuze, tak jako asi dva lidi psali, že jim někdo přišel. Mm-hmm. Ale a ten postih je potom nějaký nebo? No asi, když ti to jako neschválej, tak asi musíš poslat ty děti zpátky do školy. No. Aha, no mě to dost připomíná teda situaci v Česku, až na to, že teda to nefunguje jako každý půl rok přeskoušení, ale tady vlastně stejně trošičku nad tebou nějaký. Jo. Meč visí. Jo. Takže jo, ani ale na Novém Zélandu to není ideální. Ne, to asi nikde. Aha, to asi nikde. Počkej, jo. Chtěli jsme napsat tu druhou výjimku, tak po práci s tou Sinty, která nám to překládala a pomáhala správně napsat, aby to prostě bylo pro ně smysluplný. Už jsem nemohla zrušit ten, že jsem napsala, že jsme unschooleri, protože to by se mi zdálo divný, že? Takže jsme se museli držet toho unschoolingu. No a oni v podstatě, když se jim to jako nezdá, tak se tě můžou zeptat na nějaké doplňující otázky. Což dělali předtím u té první žádosti. Jo. Ale oni se v podstatě na nic nezeptali a po týdnu přišla odpověď, že nám to zamítají. Mm-hmm. Jo. Přímo od té, to ještě předtím, jo, potom, co to zamítla, tak ta Sinty je kontaktovala, že prý má někoho na ministerstvu, tak z toho ministerstva jí poručili, že má kontaktovat ne tuhle paní, která to vyřizuje nám, ale přímo ředitelku tady té pobočky. A ta ředitelka to předala té paní znova a řekla jí, ne, se mnou budete mluvit. takže to zamítli. No, takže zase prostě stres. A takže, že se odvoláme do Wellingtonu přímo, do hlavního města, k tam jako k ministerstvu. Takže pak musela ta Cynthia letět do toho Wellingtonu přímo na to ministerstvo, protože oni nevěděli, jak mají to odvolání dělat. Protože na to prostě neměli nějaký směrnice. Takže si sedla ona, jakoby zástupce té asociace a někdo ze zástupce toho ministerstva a řešili, jak se bude dělat to odvolání. Takže to vyřešili. Poslali jsme tam tu žádost, ty přeposlali na tu inspekci a ta inspekce řešila, jestli to máme dobře sepsaný. Takže ta inspekce to jako schválila, že to je perfektně napsaný, že tam máme všechno. Poslala to zpátky na to ministerstvo, no a pak nám řekli, že teda jako dobrý, že můžeme. No. Takže to dobře dopadlo. Dvouletá anabáze. A děti budou mít teda základní vzdělání na Novém Zélandu, nebo jak to funguje? Asi jo, ještě jsem se nějak to neskoumala, ale pravděpodobně si pak i nechám vydat nějaký papír, abych měla papír jakoby pro Čechy, že jo. Protože prostě, kdybychom se museli vrátit tak, aby nás nenutili chodit zase do školy, nebo já nevím, co by s námi udělali. Když budou chtít děti na střední, tak jak to udělat? Právě kvůli tomu, kdybych třeba chtěli do Čech na střední, tak abych měla papír, že mají ukončenou. A když chtějí na Novém Zélandu na střední, tak nepotřebují papír? Já myslím, že ne, protože oni to mají high school jako pokračování té primary school, takže ty jakoby pokračuješ, jenom prostě to je jakoby povinný, že jo, povinný prostě, ta high school je povinná od těch 5 nebo 6 let do těch 16, 18, já nevím, něco takového. No, jakože primary i high school dohromady, že je to prostě povinný. Aha. Jako můžeš požádat snad jako o nějakou výjimku, jakože early leave, jakože dřív opustíš tu školu, ale musíš si o to jako v 16 zažádat nebo něco takového, nevím. Já do té školy nechodím, děti taky ne, tak se v tom jako moc neorientuju, ale koukala jsem se na podmínky potom na univerzitu, tak tam je vícero cest, prostě uděláš si nějaký testy, anebo jsou třeba i umělecký obory, kde vlastně nemusíš mít ani ty testy, nebo musíš mít testy jenom z angličtiny třeba a dáš do nějaký portfolio, že jo. Aha. Že pro ty
To je přímo článek na asociaci, kde jsou všechny ty cesty popsané, jak se na ty vysoké školy můžeš dostat. Jasně. Takže to není tak jako v Česku, že potřebuješ ukončený základní vzdělání, aby ses dostal na střední. Ne. Potřebuješ maturitu, abys mohla jít na vysokou. Tam je vždycky udaný, tam jsou nějaký levely a tam je napsaný, který level té angličtiny nebo té matiky potřebuješ a to si prostě uděláš jenom ten test. Aha, super. A takže u vás doma, v rodině, funguje skutečná jako svoboda, unschooling, děti dělají jenom to, co chtějí, neučíte se žádným školním způsobem. Jo. Asi jsme radikální unschooleri. Asi jo, nemáme žádný, jako nesmíme se zabít, že jo, a tak. Občas mě štve Vili, když prostě on má to tříletý období, kdy dostane prostě šílený amok a hází věci, tak prostě nějak se mu jako snažíme vysvětlit, aby je nerozbíjel. A no, jako neučíme se. Učíme se, když chceme, že jo. Tak Lily furt jako nečte, takže teda ona jako skoro čte, ale moc se jí do toho nechce. Je to prostě nějaký jako těžký, no. Tak prostě vždycky jednou za čas přijde, že vidí, že někdo si něco čet a ona jako nemůže, tak jako přijde tak naladěna. Tak a teď to budeme dělat každý den 10 minut. No, tak jí to vydrží těch 10 minut, no a druhý den říká, no víš, tak možná za chvilku, jako jo. Asi to nepotřebuješ. No, ale Lilie opravdu nebyla v té škole a na ní to jako vidíš, že ona prostě furt něco chce dělat, jako. Tam mi nedá chvilku pokoje. Prostě furt, já už nevím, kde ty peníze na ty další kroužky brát, jo. To má prostě každý den od pondělí do neděle minimálně jeden kroužek, jo. Aha. Tak a my tam vždycky s Vilíkem čekáme. A když už jsem jako utahaná, tak tam pošlu Olího s ní. To byla moje další otázka, no jestli děti chodí právě do nějakých kroužků nebo do nějakých kolegů. Lily všude prostě. Lily všude a ostatní. Lily všude, ne, Vilík je malej, on ještě nedokáže. I když jsou děti, které třeba v těch 3 letech dokážou poslouchat někoho, kdo jim bude říkat, co mají dělat, tak Vilík ne. Vilík si prostě dělá, co chce, takže Vilík, chodíme na hřiště, každý víkend je minimálně 2x v bazénu a tak. A Lily vymetá kde co. Všechny sporty možný. Teď dělá to malování, tak teď má 2 kroužky malování. Od nového roku chce ještě jeden. No, ještě chce jako další sporty, ale už se nám to jako nedaří kloubit do toho harmonogramu. Jednou za týden chodíme, když zrovna nejsme moc unavení, tak chodíme na setkávání právě s tou unschooling komunitou. Chodili jsme i na homeschool setkávání, ale tam už je to prostě jiný. Tam je to víc jako... No, je to takový víc organizovanější. A nebo naopak zase moc jako... Teď jsme byli na kempu s nima a prostě ty maminky tam jako seděly u těch stanů a četly si knížky. A ty děti tam lítaly. To jako i na unschooling kempu ty děti lítají, ale občas jako děláme něco dohromady. Jo, že si třeba zahrajeme ping-pong nebo fotbal, nebo něco vyrábíme. Ale tady prostě ty maminky jako seděly a čekali a odpačívali. To je zajímavé. Možná mají oddělený jakoby to učení, to, co dělají teda s dětma společně a pak mají jakože... Nevím, přišlo mi to tam takový... Nima nebaví, nebo... nevím, přišlo mi to tam takový jako zvláštní, no. Tak. Teď už těch kempů máme tolik, že už jsme řekli, Lili, hele, tenhle jeden jako vynecháme. Není moc nadšená, ale říká, no tak jo. No. A ten nejstarší, tomu je 17, si říkala. Ten neprojevil ještě zájem chodit do nějaké školy někam? Ne. To švagrová mi od jeho 15 každý rok před jeho narozeninama píše, wow, 15, to je něco. Tak co, nějaká brigáda, nějaká škola v těch 15 mi psala, hele, my jsme koupili velký dům a my tady máme spousta místa, tak kdyby Olí jako chtěl, tak se tam může nastěhovat. A říkám, tak já se ho zeptám. Tak a říkám, Olí, chceš to ty jako teď říct sám? Ne, řekni, že nechci. Že děkuju, ale že nechci. No, tak teď mi psala zase, wow, 18. Říkám, no, wow. A vy jedete na ten kemp a to se tam budete učit, co? Říkám, ne, proč bychom se tam měli jako učit? Nebudeme se učit.
je tam Flying Fox a je tam, já nevím, trampolína a water slide a já nevím co, a budeme hrát ping-pong. Žádný učení. Říkám, ne, žádný učení. No a pak už jako začala do mě prudit, že já nevím, že nemám žádný plány do budoucna a že jsem nezodpovědná a že nás ten Dominik strašně jako všechny musí živit a že ho utrápíme a že se opracujeme a my sedíme doma a válíme si šunky a nic neděláme. Tak už jsem jí pak napsala, hele, mě už to jako nebaví, tak kdybys něco chtěla, tak napiš Dominikovi, jo. To je jeho sestra. Jeho sestra, no. A žije v Česku. Žije v Česku. No. A to baví, co dělají ty starší dva kluci, co tak jako, jak fungují? Tak jako počítače, že jo, hodně. Já už to jako nějak moc nestíhám, oni tam těch her mají moc. Mají Xbox. Oni, tím, že máme fakt hodně málo peněz, tak si to jako všechno kupujou sami, tak si koupili Xbox. Počítač někde Dominik vyšašil v práci. Koupili si Switch a teď si kupují všechny ty hry, že jo, teď tam mají prostě tu řadu těch her a teď mi vždycky něco vypráví a mě to teče takhle jedním uchem dovnitř a druhým ven. No prostě jich mají strašně moc a poslouchá YouTube, že jo, Oli poslouchá věci o vesmíru a o Tesle a že našli vodu na čem? Na měsíci na našli. Nevím. Na měsíci, myslím, že na měsíci, abych nekecala. A teď mě krmí těma informacema a já to prostě jako nestíhám. Lenko, tiš, prosím. Jo, děkuju. No, takže YouTube a počítače, no a mají tam ty kamarády přes ten Discord, že jo, a jako nestíhám, co tam všechno dělají. No. Ty máš důvěru, protože tohle, když se představím, že řeknem těm lidem v Česku, že máš 18-letýho skoro syna, který hraje počítačový hry non-stop, tak se zježí těm chlupy na krku a všude. Jo. Tak, Dominik taky občas vždycky přijde a říká, zase tam seděj. No, tak kde bereš tu důvěru? Důvěru? Tu sílu jim jako vlastně je neprudit. Tak samozřejmě, že to pokračuje a zlepšuje se to, že jo. Ještě před dvouma rokama jednou jsem jim počítala, jak dlouho jsou tam. Říkám, jste tam víc jak, já nevím, už 12 hodin. Oni, ty kecáš. A tak jsem to druhý den spočítala. Opravdu, jo. No a dneska už je to zase lepší. Prostě jo, je občas mě to štve. Říkám, tak jděte aspoň vysát nebo něco, jako. A nevím, jako můj brácha je ajťák. Takže my jsme prostě měli počítače, já nevím, od 88. furt. Brácha jednou přišel, pojď, já tě naučím posílat e-maily. Říkám, co to zase je za nesmysl, jo. Tak tam roztočil ten dial-up, nebo jak se to tenkrát jmenoval. No. Strašně to hučelo. Máma pak přišla, že to nemůže zaplatit ten účet. A učil mě posílat maily. Já říkám, hele, já nevím, na co to jako je, když jako to nemám komu poslat, jo. No. A prostě živí se tím celý život u toho sedí a má spoustu jiných koníčků, kromě toho počítače. Ale je to prostě ajťák. Sedí tam celý život. A myslím, že je docela jako normální. Takže to je důvod, proč se nebojíš nechat ty děti? Asi jeden z důvodů. Okay. Jeden z důvodů je tohle, no. A asi i to, že vidíš, že nějak rostou, dospívají, že jsou prostě v pohodě. Jo. Dá se s nima normálně mluvit, mají spoustu znalostí, umějí perfektně anglicky. No, nebojíš se závislostí? Bojím, ale myslím si, že tím omezováním se tomu nevyhneš. Prostě ta závislost může vzniknout, i když to budeš omezovat, i když nebude, si myslím já. Jasně. A když ty jsi chodila do školy, nebo ty i manžel, jaký máte zážitky? Jako je to jeden z důvodů, proč dneska těm dětem chcete umožnit do školy nechodit? Jo, když jsem začala číst ty první knížky, třeba Respektovat, jo, a Naomi Aldort a pak O svobodě, tak jsem si uvědomila, co se mi vlastně v té škole všechno jako dělo. Co se mně i Dominikovi dělo.
Já jsem vlastně ve druhé třídě mě oznámkovala a paní učitelka řekla mi, že jsem úplně blbá, když nedokážu napsat měkký nebo tvrdý, že jo. Já jsem mi řekla, no víte, já jsem byla dlouho nemocná. No, tak mě pak nechala přeskoušet před celou třídu a dala mi 4 z matematiky a 4 z češtiny a schválně mě nechávala stát za dveřma, když věděla, že já prostě střídnicí do ředitelny nedojdu, tak mi to dělala skoro každý den. A prostě spoustu jiných zážitků, takových krásných jsem měla. A Dominik chodil do sportovní školy, takže tam to bylo úplně na prd. Jo, od třetí třídy vlastně chodil do sportovní, takže tam je naopak skoro nenechali učit, aby mohli trénovat. Čím postupovali víc, tak ty trenéři byli takový ty zarputilí, jako co na ně ječeli a tak. Takže taky nemá dobrý zkušenosti z toho. A plus asi ještě zkušenosti, které nabrali potom kluci, když začali chodit do školy, když byli malí. Jo, jo. Oli dostal hned vlastně v první třídě nálepku, že je pomalej. On je pomalej. On je hodně pomalej. Ale prostě to nezměníš. Prostě někdo je takový a někdo není. A paní učitelka nám tenkrát řekla, no to ale musíte jako zrychlit, protože než nezrychlíte. A přijde ta druhá paní učitelka, která byla tělocvikářka, tak to bude mazec. No byl. Prostě byl pomalej, moc pomalej. Oni všichni už to měli napsané a on si teprve vyndoval penál, že jo. To se moc nehodí do školy. No, no to ne, no. A ty už to trošku nakousla, jak to máte jako s podporou nebo nepodporou rodiny. A co třeba babičky, dědečci? Už máme jenom jednu babičku a dědečka. Babička nás podporuje. Když jsem o tom tak přemýšlela před tím rozhovorem, tak já jsem v podstatě měla, kromě školy, já jsem měla docela jako svobodný dětství. Táta se odstěhoval, když mi bylo 8 a máma prostě mě nechala jako dělat spoustu věcí. Dala mi tu svobodu, dala mi tu důvěru, kterou ty ostatní děti neměly. A já jsem si v podstatě od 14 ne jako mohla dělat cokoliv, ale prostě měla jsem mnohem větší svobodu. Prostě pustila mě na chatu, na naší chatu, samotnou, jo, ve 14. A já jsem se snažila jako občas to jako i nezneužít. Přežila jsem to dospívání. Já si pamatuju, jak mi kamarádky, možná, jak jsem o tom teď přemýšlela, že mi jako záviděli tu svobodu. Že říkali, že jsem rozmazlená. Jo, ale přitom já jsem měla ještě mladšího bráchu, který se narodil, když mi bylo 11. A jak byla máma jako bez partnera, tak já jsem jí prostě musela pomáhat, že jo. Musela třeba zrušit nějaký kroužky, protože na to neměla peníze, tak já jsem pomáhala s tím bráchou. A tohle to oni neviděli. Oni viděli, že já mám tu svobodu a můžu dělat to, co oni nemůžou. Já jsem to měla podobně, teď, že když o tom mluvíš, já jsem sice neměla žádný mladší sourozence, ale nikdy jsem neměla daný, v kolik jsem měla být třeba doma. Vždycky jsme byli. Já myslím, že to mojí mámu to přestalo bavit po tom, co já jsem se vždycky někde ztratila. Jako. Ona už mě třeba o 3 let pouštěla před barák, protože jsme byli na takovém uzavřeném sídlišti. No a než vylezla nahoru, kouknout se z okna, jestli tam ještě jsem, tak já už jsem tam nebyla. Že? Tak prostě jí to asi jako přestalo bavit a dala mi tu důvěru jako prostě vrátit se, až budu potřebovat. No. Aha. No, já právě jsem si i pak, když holky říkali, já musím být v 5 doma, nebo já musím být v 6 doma, tak já už, abych se jako nelišila, protože přesně jsem měla ten dojem, že oni mě považují za nějakou jako rozmazlenou nebo divnou. Rozmazlenou, tak jsem si, no. Tak jsem si pak začala vymýšlet, že musím být taky v 6 doma, abych se jako nelišila. To já ne, to já jsem se ráda lišila. Já jsem i ráda strávila jako čas i sama, takže já jsem prostě jezdila na kdečem, že jo. A prostě furt jsem někde, když někdo nebyl, s kým bych si hrála, tak jsem prostě, já nevím, hrála tenis vozeď, nebo prostě jezdila na kole, na skateu, nebo na něčem jiným. Tak jo. A řekni mi, co se ti líbí nejvíc na tom, jak to máte? Co je pro tebe nejdůležitější, největší benefit, přínos, nevím. No, ta svoboda nebýt tím, jako tím, kdo jim jako něco přikazuje. Mě to jako nebaví. My jsme tady měli před rokem na návštěvu mojí neteř na měsíc. Já myslela, že to nepřežiju. Fakt jsem měla pocit, že to nepřežiju, protože já jsem jako musela být ten policajt, který jako večer řekne, jako, že má jít do té postele. A teď ona viděla, že, jako, že tady by mohla mít tu svobodu. No tak to prostě zkoušela, že jo, na mě.
A já jsem prostě se v tom jako necítila vůbec dobře, ale já jsem prostě slíbila ty její mamince, že jako na ní dohlídnu. Mm-hmm. No. Takže to byly neustálý jako boje. No. Mm-hmm. Viděla jsem podle představ ty její maminky. Její maminky, no. Mm-hmm. Tak samozřejmě to měla volnější, ale prostě jsem musela splnit, že bude chodit jako spát dřív a že se bude učit do školy a prostě šílený boje, jako šílený. Mm-hmm. Takže jsi zkusila, jaký by to bylo, kdyby jsi dělala školu doma. Jo. Jo. A zjistila jsi, že radši zůstaneš u toho, jak to máte teď. Přesně tak. A to je pro tebe naopak nejtěžší na tom? Nejtěžší. Máš nějaký strachy, obavy? Už jsme se zmínili o závislosti, ale třeba v budoucnu. Samozřejmě. Nevím. Tak samozřejmě, ale myslím, že ty strachy o tu budoucnost mají úplně všichni rodiče, nejenom my. Jako co s tím dítětem bude, jestli si najde práci, jestli si najde partnera. Mm-hmm. To je a prostě... myslíš, že se to neliší, jestli by chodil do školy, nebo když nechodí do školy? Myslím, že ne. Myslíš, že škola nezajistí lepší budoucnost? Ne, to rozhodně ne. Já jsem krásný úkaz jako školství, který jakože si myslím, že bych měla znát mnohem víc věcí, které prostě neznám a prošla jsem prostě až do střední školy, vlastně do 19 let jsem chodila do českého školství a moc věcí si z toho nepamatuju. A co ti pomáhá, když máš nějaký takovýhle jako, když máš nějaký splín třeba náhodou, nebo když máš nějaký strach? A jsou to ty děti, které právě vidíš, že jsou v pohodě? Nebo je to nějaká komunita, kterou máš kolem sebe? Já si myslím, že i s Dominikem jsme jako nejlepší kamarádi, nejenom manželé, už 20 let. Mm-hmm. Takže prostě, když mám nějaký strach, tak se o tom snažím mluvit, nebo když jako jsem už hodně naštvaná, že něco jako nejde, tak to říkám i těm dětem. Mm-hmm. Nebo vlastně i tý mámě si jako stěžuju, že prostě něco nejde a pak prostě to nějak obrátíme a vždycky se tomu zasnějeme, mm-hmm. že to nějak jako dopadne. Prostě nic s tím nenaděláš, prostě to nějak dopadne. Jasně. A poslední otázka, to už jsi taky trošku naznačila, ale je něco, co tě nejvíc ovlivnilo na té tvojí cestě? A nějaký zdroj, knížka, video, film, nevím, cokoliv? No, asi jsem zmínila tu svobodu, protože to byl vlastně to první, že jo? Svobodu učení, no. Já jsem je vlastně začala sledovat jako jedna z prvních a prostě to bylo takový jako otvírající, že jsem si říkala, je to možný, že tohle to opravdu existuje, to je jako dobrý, to je dobrý. A teď Dominik nerad čte. Já jsem zase opak, já čtu prostě všechno, on si za mě vždycky dělá srandu, že když nemám co číst, tak čtu instrukce na toaleťáku, jo. Tak já mu to jako vždycky předžvejkám, že jo, schrnu mu to, pak mu to předžvejkám, dám mu to a on říká, to je dobrý, tak jo. No, hodně jsme postoupili, pamatuju si, kdy vlastně Olí chodil do školy, já nevím, do první třídy a Bárny chodil do školky a teď probíhaly takový rozhovory, jako že jedno dítě se nechtělo vzít čepici, druhý se nechtělo vzít boty a chtělo si jít převlíknout a Dominik u toho vždycky řval. Strašně, stejně jako řvával jeho tatínek, když byl dítě. A máma vždycky chodila. A jestli bude takhle dlouho řvát, tak já se odstěhuju, protože my jsme tenkrát bydleli jako ve dvojdomku. A říkám, já vím, já s tím budu něco dělat. No, tak jsem na tom pracovala, dneska už neřve. Dneska už skoro neřve. Když náhodou jako už je vytočený a zařve, tak vždycky se všichni zastaví a proč jako křičí? Proč na nás jako křičí? A říkám Lenince vždycky, musíš mu říct, ať nekřičí. Tak ona vždycky řekne, tati, nekřič na mě. Teď se posunuli, všichni se posouváme. Jo. No já jsem si teď právě přesně před 5 lety jsme jako svobodné učení dělali konferenci svobodný vzdělávání 2015 a teď na mě vyskakují na Facebooku ty vzpomínky po těch 5 letech, tak na to taky vzpomínám, že to byla taková jako doba fakt jako kdy ti lidi se seznamovali vůbec s tím tématem unschoolingu a sebeřízeného vzdělávání a bylo tam 300 lidí v tom biooko, kde jsme to pořádali a bylo to fajn. Hmm. No, tak jo. Tak já ti moc děkuji za rozhovor. Už tě nebudu zdržovat, pustím tě za dětma, máš jich hodně.
Jo, jo, jo. Hlavně to nejmladší mě potřebuje ještě. No, moje dítě už jsem slyšela, že taky vstalo a že taky bude volat za chvilku maminku. Jo, jo. Tak moc děkuju. Bylo to rozhodně zajímavý a rozhodně zajímavý vhled do toho, jak to funguje na Novém Zélandu. Jezdíte někdy do Čech? Nebo vůbec? No, jako finančně to moc nemáme při šestičlenné rodině. A jako příští rok máme dělat tu rezidenci, tak prostě vždycky šetříme prostě na ty víza, protože to jsou strašní dardy. Tak až budeme mít tu rezidenci, tak možná začneme šetřit na letenky do Čech. Babička s dědou každý rok lítají vždycky na ten měsíc a tenhle rok nepřiletějí. No. Tak je z toho máma dost nešťastná. No, Martin, můj muž má část rodiny na Novém Zélandu a myslím si, že jsou někde blízko u vás. Takže, jo? No, takže my se taky chystáme časem, že se nám podaří se za váma podívat. Nebo za nima a za váma třeba taky. Určitě. Tak jo, tak ti moc děkuju. Mějte se všichni krásně. Děkuji. A já ještě jenom připomenu, že tato série videí pojmenovali jsme jí svou cestou, vymyslela ten název moje dcera 12-letá, takže já jí za to moc děkuju. A ta série bude pokračovat, jedno video už jsme natočili, tohle je druhý. A takže vás poprosím, všechny, co sledujete, posloucháte, jestli chcete, aby vám další neunikly, tak se přihlašte k odběru, zaklikněte si zvoneček, aby vám chodilo upozornění. A poprosím vás o podporu, všechny linky najdete v popisu videa. A poprosím vás o sdílení, jestli vám to dává smysl. A kdyby se vám chtělo, tak se zapište k odběru našeho newsletteru. Děti jsou taky lidi, taky najdete link pod videem. A pokud posloucháte podcast, tak všechno najdete na webu dětisoutakylidi.cz. Eliško, já ti moc děkuju teda ještě jednou. Mějte se krásně. Já taky. Jo, jo, měj se krásně. Jo, tak jo, užívejte. Ahoj. Ahoj.